já jsem Filip Benešovský a zdravím vás z Music City. Rád bych vám dneska představil baskytaru Schecter Model T. Je to čtyřstrunná baskytara klasické konstrukce, Fenderova cesta. Tělo je z baheního jasanu, je to takzvaná půlená kniha ze dvou půlek, lepený. Je to lepený tak, že jsem to skoro ani nemohl poznat, že to je lepený. Krk je javorový a má taky javorový hmatník, ale není to takzvaný maple neck, který vlastně žádný hmatník nemá, protože baskytary, který mají maple neck, tak vlastně je to jenom jeden kus javoru celý. Jo, i ten hmatník, i ten krk je prostě jeden kus javoru. Tady je to lepenej javor na javor. Osazená je zajímavým způsobem, protože má u kobylky klasický snímač, jako má Jazz Bass, ale ten další snímač, ten krkovej, je vlastně Precision, a to i svým umístěním, nejen typem. Co se týká elektriky, je to nástroj aktivní. Ovládat můžeme basy a vejšky. Basy mají uprostřed aretaci, můžeme je přidávat nebo ubírat. Veprostřed je nula, vejšky to tež. Můžeme přidávat, ubírat, veprostřed je nula. Panoráma snímačů a dám-li ho takto, tak mám pouze kobylový snímač, dám-li ho takto, mám pouze krkový snímač. No a pak je tady celková hlasitost nástroje. Určitě stojí za zmínku taky, že nultý pražec je Graftec. Dál bych ještě zmínil kobylku, protože si myslím, že ta kobylka je kvalitní, je litá, na rozdíl od mnoha fendráckých kobylek. Tak snímače jsou aktivní EMG a pojďme si poslechnout, jak každý z nich hraje. Tak, zkusíme si krkovej. Kombinaci. A snímač kobylovej, přidám trošku basy, protože jich mívá míň. Na světě v podstatě existují tři takové zásadní archetypy baskytar, a to jsou Precision Bass, Jazz Bass a potom Music Man. Když se podíváme na tenhle nástroj, tak vlastně zjistíme, že z těchto třech typů ten nástroj čerpá. Konstelace snímačů, máme tady snímač typu Jazz Bass u kobylky, snímač typu Precision, čili je to jakýsi kříženec, a potom máme aktivitu dvoupásmovou, podobně jako to mývaly ty starý Music Many. Čili jako ten nástroj čerpá tadyhle z těch tradic, těch klasických nástrojů, což mi připadá na něm příjemný. Pokud ale nemáte rádi aktivní elektriku, tak ten nástroj pro vás nebude, on totiž tu aktivní elektriku neumí vypnout. Bohužel výměna baterky je tady trošku nešťastně řešená pomocí dvou šroubků. U některých jiných výrobců máme ten kryt odnímatelný pouhým prstem. Tahle baskytara je vyrobená v Jižní Koreji a finalizovaná byla v Americe. Tak doufám, že se vám recenze líbila, a bude-li ta možnost a budete mít cestu kolem Music City, tak si přijďte tu baskytaru vyzkoušet. Myslím, že stojí za to. Mějte se hezky. Čau.